Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes je naše téma osobní zájmena. Včera jsme mluvili o formě osobních zájmen na neakcentované druhé pozici. To byla takzvaná krátká forma osobních zájmen. No a dnes budeme mluvit o tom, jak vypadají, jak se změní ta zájmena po prepozici nebo po předložce. A potom existuje ještě jedna forma zájmen, takzvaná akcentovaná nebo dlouhá. Ta je hodně podobná právě téhle formě po předložce, ale o tom, jak se používá, se budete učit na úrovni B1. Já už jsem o tom jedno video udělala, takže vám na něj dám odkaz, najdete ho vpravo u videa na kartě a nebo v popisu videa, tak se na to můžete podívat, jestli chcete. Tak a teď nejprve připomenu pádové otázky, takže druhý pád, genitiv, ten dárek je od... Takže otázka by byla od koho nebo čeho. Samozřejmě, když mluvíme o lidech, tak forma je koho. Od koho je ten dárek. Šel přímo k takže ke komu nebo by bylo k čemu šel. Další, ta květina je pro koho je ta květina, nebo by bylo co v akuzativu. Proč o mluvili? Otázka, o kom, čem mluvili. A chce se sejít. Takže s kým nebo čím se chce sejít. Co se týká tady té předložky od, ode, k, ke, nebo vlastně tady taky s, se, tak to já tady udělám takhle hvězdičku, se použije se zájmenem já, s formou zájmena já. S žádným jiným v tomto případě to nepoužijete. Nebudu to psát, ale budu to vždycky říkat, tak dávejte pozor, jestli říkám nebo ho neříkám. Tak jdeme na to. Ten dárek je od koho? Je ode mě. Tak tuhle formu už jsme viděli, i když není předložka, tak to zůstane stejné. Ten dárek je od tebe. Tak a tady ta forma je jiná, takže musíte dávat pozor. Jestli není předložka a je to genitiv, používá se krátká forma tě. Jestli je předložka, od, do, z, u, kromě a další, tak potom musí být forma tebe. Takže dárek je od tebe. Tady máme dvě varianty pro on nebo ono. Ten dárek je od něj. Ta varianta se používá častěji, hlavně v mluvené češtině, ale může být taky něho. Ten dárek je od něho. Rusky mluvící, pozor. V češtině forma něj není od zájmena ona, ale je od zájmena on nebo ono. Není to ženský rod. Pro ona bude forma ní. Ten dárek je od ní. Takže tady zase můžete vidět rozdíl.
že bez předložky bylo jí, na začátku bylo j, ptal se jí, ale dárek je od ní. Takže po předložce se j jako pravidlo uzájmen změní na n. My, ten dárek je od nás, forma je stejná s předložkou i bez, od vás a ten dárek je od nich. Zase j se změnilo na n. Dativ šel přímo ke mně. V dativu, když mluvíte, není rozdíl mezi výslovností genitivu a dativu. Mě. V obou případech tam slyšíte a říkáte ň. Ale v dativu je třeba psát to n a v genitivu se nepíše. Je to něco, v čem dělají chyby i Češi. Když v tom někdo dělá chybu často, tak asi neumí gramatiku nebo pravopis, ale i mně, musím se přiznat, se někdy stane, že tam to n zapomenu napsat. Tak ty šel přímo k tobě. On nebo ono šel přímo k němu. Ona přímo k ní, zase bez předložky by bylo j. Šel přímo k nám, šel přímo k vám a šel přímo k nim. Tak já tady možná můžu podtrhnout ten případ, kdy je rozdíl v n. Samozřejmě u slova on tam není jenom n, ale kromě toho je tam ještě e. Takže to je trošku odlišné. Ale tady byla ta forma mu a teď máme němu. Tam byla forma ho a tady je něho. Tak nějaká pravidelnost tam je. Tak, akuzativ, čtvrtý pád, pro koho je ta květina? Ta květina je pro mě, ta květina je pro tebe, ta květina je pro něj nebo pro něho, ta květina je pro ní, zase pozor, je tady tečka, ne čárka, ta květina je pro nás, je pro vás a je pro ně. Tak zase tady máme ně anebo minimálně n na začátku, ale tady máme ještě jeden takový problém. Forma něho se používá jenom pro mužský životný. Forma něj je univerzální. To může být mužský neživotný, to může být taky střední rod. V genitivu je možné používat něj nebo něho pro on životné, neživotné, nebo také pro střední rod ono, ale v akuzativu ta forma něho se používá jenom, když mluvíte o nějakých lidech, možná zvířatech, ale hlavně lidech. U slova něj nemusíte přemýšlet o tom, jaký to je rod. Tak jdeme dál. Šestý pád, o kom mluvili, tak proč o mně? Takže v dativu a v lokativu je forma mn s háčkem. V genitivu a v akuzativu je m s háčkem, bez n. Ta varianta my v dativu se používá jenom pro dativ na té druhé pozici. Dál
Takže teď uvidíme, že něco je podobné mezi dativem a lokativem, ale ne všechno a není to stejné. Tak proč o tobě mluvili? Proč o něm mluvili? Proč o ní mluvili? Proč o nás mluvili? Proč o vás mluvili? A proč o nich mluvili? Tobě je pro dativ a lokativ, ale ty ostatní formy už jsou odlišné. Vidíte, že forma nás se používá ve 3 pádech a stejně tak vás. No a forma nich je v genitivu, ale taky v lokativu. Forma ní, to už jsme řekli, ta čárka je velmi frekventovaná, jenom v akuzativu není. Tak poslední pád, instrumentál, s kým se chce někdo sejít. Chce se sejít se mnou, s tebou, s ním, s ní, s námi, s vámi a s nimi. Takže je to odlišné od těch ostatních zájmen, ale na druhou stranu ty koncovky jsou podobné adjektivům. Například tohleto v plurálu s těmi velkými okny, takže na konci je v instrumentálu taky my. Nebo s tím známým fotografem na konci je taky m. Takže když budete pozorovat adjektiva a zájmena, uvidíte, že tam jsou nějaké podobnosti a nějaká pravidla. Tak doporučuji, abyste si udělali buď tuhle tabulku, abyste si ji napsali, nebo abyste si udělali nějakou svoji vlastní tabulku, kde budete mít formy osobních zájmen, abyste se je postupně učili, protože samozřejmě je to mnoho různých slov. Takže potřebujete čas, abyste si to zapamatovali. Taky ale určitě je třeba si pamatovat celé fráze. Já jsem tady dala nějaký příklad, ale vy určitě najdete nějaké věty, které pro vás budou užitečnější, které potom můžete používat ve svém životě častěji. Udělejte si cvičení v učebnici Česky krok za krokem 1. Například je to na straně 134-135 v knize, ale taky v pracovním sešitě. A jak jsem říkala, nějaká interaktivní cvičení najdete taky na www.ilearnczech.com. Ale myslím, že je třeba psát hodně rukou. Takže to neignorujte, nezapomínejte na to, protože vám to pomůže líp se to naučit. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte a můžete mě podpořit také tím, že se stanete členy mého kanálu, tedy na YouTube, platícími členy, nebo mi dáte super thanks, to najdete, nevím jestli na mobilu, ale určitě přes počítač to najdete takové tlačítko tady dole pod videem. No a nebo se můžete stát mými patrony na Patreonu. Moc si vaší podpory vážím. Jinak, co nás zítra čeká, a jsou fráze s dativem. Rozhodla jsem se pořadí trochu vyměnit a nejdřív se podívat na zájmena, protože až budeme mluvit o těch dativních konstrukcích, ta zájmena tam budu používat, i když to bude hlavně ta dativní forma. Naschledanou.